Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 4 a začneme prvním cvičením. Prohlížím si toto cvičení a říkám si, že byste to mohli zvládnout samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte a za chvíli si porovnáme řešení. Držím palce, dejte se do práce. Výborně, děkuji. Co jste udělali nejdříve? Přečetli jste si zadání. Tak, společně. Příklady napiš jako násobení a vypočítej. Takže tady vidím příklad znázorněný čtyřmi dvoukorunami. Takže čtyři krát je tam dvou koruna. Čtyři krát dvě rovná se osm a podíváme se na řešení. Tak, zkontrolujeme první sloupeček. 4x2 rovná se 8, 5x2 rovná se 10, 1x2 rovná se 2, 2x2 rovná se 4, 3x2 rovná se 6. Máte? To je dobrý začátek. Druhý sloupeček. 6x2 rovná se 12, 8x2 rovná se 16, 9x2 rovná se 18. 10 krát 2 rovná se 20. Poslední příklad. 7 krát 2 rovná se 14. Máte? Dobře, ale já si vás ještě prověřím. Tak, jdeme na to. Znázornění. Kolikrát tam byla ta dvou koruna? 9 x 2 a rovná se 18. Dobře, další. Příklad. 8 x 2 rovná se 16. Další. Příklad. 6 x 2 rovná se 12. Další. Příklad. Který? Aha. 5 x 2 rovná se... 10. No jejej, tohle je jednoduché, jednou krát rovná se je. Fajn, to další už brát nebudeme, to si třeba vyzkoušíme někdy příště. Takže děkuji za tohle cvičení. No a jsme připraveni do dalšího do druhého cvičení.